Ahoj děti, na straně označené O plný kruh ve čtvrtém cvičení jste si procvičili slabiky. Nyní si vezměte sešit a napíšeme si diktát slabik. Procvičíme si psaní slabik. Tak, jste připraveni? Výborně. Začneme na začátku řádku. A první slabika, kterou píšete, je slabika mo. Takže hned od začátku motýl, kytička. Taková nápověda. A já píši slabiku mo. Zkontrolujte. Mezera. Další slabika. Lo. Lo. Motýl. Kytička. Lo. Píšu slabiku lo. Zkontrolujte. Mezera. Další. Sa. Sa. Motýl. Kytička. Sa. Píšu slabiku sa. Dobře, jde nám to. Ještě mezera. Ještě dvě slabiky nás čekají. So. Motýl. Kytička. Pozor. Dlouze. So. Tak. Píšu slabiku so. A poslední. Ještě to dopiš. Dobře. Me. Motýl. Kytička. Píšu slabiku me. Me. Počkám, až dopíšete. A ještě jednou si celý diktát pro kontrolu přečteme. Mo. Lo. Sa. So. Me. Výborně. Pokud se vám dařilo, tak se můžete odměnit třeba nějakým moc hezkým smajlíkem.